Arek od Drakova otce. Víš, Weasley, můj otec si může dovolit to nejlepší. V Nebelvíru se místa v družstvu nekupujou. Stačí, když máš talent. Na nic jsem se tě neptal, ty mudlovská šmejtko. Tak za tohle zaplatíš, Malfoy. Žer slimáky! Co je ti, Rone? Řekni něco! Páni, otočil bys ho Harry. Ne, Colin.